Smog. Svědí mě ten exém, co mokvá kolem domů ve sněhových flecích. Vidím trochu kolem sebe, tak od úterý do neděle, názvy ulic i s pauzami nad auty zaparkovanými v prolukách, podepsané psí močí před vchody. V dávivých záchvatech věd čtou u zastávky ze scénáře města ti, co už to nevnímají, a ti, co si myslí, že když se odstěhujou, tak tomu utečou. Jako bych to pozoroval přes zadýchané sklo tramvaje, ale je to ještě pára od úst, nebo už polétá výslovní prach z lokálních topeniště zabalených do bund a kabátů. V němé roli poslouchám dvě figuriny školního věku v ranní reklamě na cigarety. Zní to tak vzdáleně za polskými prachovými limity. Vlastně se nic neděje. Jen možná i naše děti bude ten exém svědit, jestli vůbec budeme mít děti.